A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lukáš Pavlásek. Dobrý večer, Lukáši. Prosím vás, on když je Stardance, tak na vás nelze nevzpomenout, protože vy jste patřil k protagonistům úplně nový vlny tance, tak člověku se hned vybaví, jak vidí název Stardance, tak se hned vybaví tanečník Pavlásek. Vzpomínáte na to ještě? No, vzpomínám, tak je to samozřejmě, jak jste říkal, nová vlna tance. No, progres. No. No, jako, do dneška to ještě lezdo nedocenil, že jo? No to jo, to s tím musíte počítat, že až doba ukáže, kdo tančil ten, dobře. Ten progres někdy prostě dojde jeden třeba za 200 let, to 300. Že jo? To je jako třeba s nějakýma malířema. Ne, no, to je, o tom není vůbec pochyb. A druhá věc je, to se děje často a často to vypadá, vzpomeňte si, když skákal poprvé Flossbury Flop, ten chlap, co skákal pozadu, to, co dneska skáčou všichni, tak se celý svět smál, že skáče do vejšky pozadu. No, no to se taky smál, že tančím pozadu, že no, jo? No, čili vy jste takový Flossbury toho tance. Jo. No, ale tak jsme si říkali, že není možný na vás nespomenout. Vy jste přinesl nějaký knížky, to jsem vám musel donést, to jsem napsal za tu dobu, co jsem tady nebyl. Prosím vás, vy jste tady zas tak dlouho, jako to není tak dlouho, co jste tady nebyl. Vy jste takový psavej. Rok ajťáka, tak to je vlastně určitá reminiscence vaše, ne? Ne, to není, to není. Ne. To je takový vymyšlený příběh, já jsem si vymyslel takovou jako sérii o ajťácích. A, já myslel, že jste o to zavadil, jako když jsi. Dělal jsem na IT, ale no. není to o mně. Jsou to velký humorní příběh a tohle je třetí díl, teďka vyšel a tam se to celý završí, prostě ten ajťák dokonce. Ale byste dělal ajťáka? Dělal, no. No, dělal. No tak to se chtěl vědět, no tak to je důležitá informace, protože ajťáci jsou zvláštní lidi. No, jo. No. To mi nepřijde teda. No, teď vy to... vy jste toho úplným potvrzením. Myslíte, že jsem klasický ajťák, jo? Ne, tak vy jste v dobrým slova smyslu ajťák, ale ajťák je jako zvláštní druh. Jsou lidi, kteří mají takový zvláštní progres někdy. No, je, tak v té knižce to trošku je, že tam jo? Je, ten ajťák naráží na tu realitu toho světa, jo? No. A teď tam zažívá spoustu různých věcí a v tom třetím díle se začne mstít všem těmto zasněnou ajťákům. No, tak vidíte. No. Převlíkne se za ajťákom a vyráží do města a rozhodne se pomstit za všechny ajťáky světa. No. No a tady teda Raceka, moře, básně a fotografie, to jste se rozdělili. To jsou básně. To souvisí to, když jste poznal partnerku, ne? No, to je tak to chlapi dělají v tomhle období. Já píšu básně furt a tyhle ty básně jsem napsal na cestách. Já jsem, když jsem třeba cestuju, tak si fotím na mobil a k tomu jsem si jako psal takový básně třeba v letadle na cestě a tak. A vy máte teď takový šťastný vztah? No. Že jo? No. No tak to z toho taky vyplývá, ne? No tak můžu promítat se to do všeho, že? No, do všeho. Hmm. Tady samý srandička najednou Hradcek a moře. Hradcek a moře. Je to poetická kniha. No, já mám takový poetický zásoby, ale ještě se schovávám, no. No, to je poetický, to tady ani nebudu číst, to je tak intimní, že... No, tady máme ve tmě jako vranci, jdou tři počůranci, tak to je taková... To je pro děti, to jsou básničky pro děti, že jo? To je trošku AdBlue takový, no. Jako... Ale dokonce musím říct, že hodně píšou jako i třeba učitelé, že to děti čtou ve škole a že díky tomu se dostávají i k ní literatuře. A dokonce jim píšou i děti, že s těma básničkama třeba vyhrávají v recitačních soutěžích. Jo. Nedávno mi, se jim to líbí. No, nedávno mi napsal chlapeček, že vyhrál v recitační soutěži s básničkou Známky. Jo. Aha. Tam bylo taková básnička, protože každý chlapeček to sbírá, to je básnička o chlapečkovi, co sbíral Známky. Někdo sbírá autíčka, někdo hrady zámky. Já mám také koníčka, sbírám špatné známky. Mám tam 8 pětek, 5 trojek jak sluníčka. Občas jako zmetek se tam vloudí jednička. Ta mi kazí sbírku, já na protest povstanu a poctivou čtyřku snad místo ní dostanu. A s tím ten chlapeček vyhrál v soutěži, jo. Oni jsou ty básničky takový nezbedný, tak se to dětem líbí. Já jsem se jenom chtěl zeptat, a vy umíte celou tu knížku? No, zkuste ukázat nějakou stránku a řekněte. Já vám můžu říct tady třeba Oťas a Kanec. Ano, Oťas a Kanec, tak tu zrovna neumím. To se zrovna trefil na tu blbou stránku. Ale zkuste jinou. Ale ono to dobře začíná. Tlustý Oťas v lese své špeky hrdě nese.
má opatrné kroky, dny, týdny a roky. Pak ho potkal kanec a to bude tanec, jak když do něj střelí, změní názor celý. Oťas běží v lese a celý se třese, vypadá, že blbne a přitom jenom hubne. V mém dětství to by byla favorit knížka taky. No je, dokonce k tomu nakreslili obrázky. Jo, ty obrázky tyhle, co tady jsou, jsou od vás? No to já vždycky říkám, že jsem se začal kreslit v 5 letech a od té doby jsem se z toho moc nevyvinul. Takhle, já jsem na to úplně jako odepsaný, já jsem na to dementní, ale tohle vaše mě tak jako nepřijde, že bych vám měl moc co závidět. Je to takový jako lepší než já, to je každej. No, ale je vidět, že jako ještě máte dlouhou cestu, no. No říkám, v 5 letech jsem začal kreslit a... Já taky, ale nikam jako nic. No, tak, já, tak taky udějte knížku, to můžete. No ne, tak já, no ne, tak kreslit nemůžu, to já kreslím hůř než vy, možná... To není možný zase. No to jsem vám chtěl říct, možná jste tomu nevěřil, ale já kreslím hůř. Mě to právě zarazilo. Umíte nakreslit, že je něco kolmo? Tomu papíru? No tak teď se musí vysvětlit, co je to kolmo, že? To je, jo, vy jste myslíte, na tom takhle, myslíte nějaký jako 3D obraz, jo? Ne 3D obraz, jakože to je nahoru, prostě jako nahoru. Já to rozumím, jak to já myslíte, dělám, ale myslím, no počkejte, teďka pozor, tady ta osa v podstatě kolmo je? No to je šikmo, to je uhlopříčně. No a když se podíváte z úhlu určitýho, to je jako Mona Lisa. Vy na mě děláte, že to má nějaký stroboskopický efekt. Jako... Ne. No má to určitý úhel, když se na něj kouknete, tak může být? Ne, to není to, co jsem myslel. No. Já myslel vyloženě jako no, tak se to kolmo. Myslelo... No, to je těžký, to asi neumíte ještě. No. Kolmo umím, tak tato ta holčička, když se dá takhle, no taky není úplně není kolmo. Není kolmo, ale... nechte to. No, jste na cestě, na rozdíl ode mě, já tam ani nevstoupil, ale je to štreka ještě před vámi. Soutěž jedlíků, to jsou povídky. To jsou povídky, no, to jsou pro dospělí. Dokonce jsem za ně dostal cenu. Jo. Za humoristickou knihu roku 2019, cenu Miroslava Švandrlíka. Aha, to je hezký, no. Tak to gratuluju. No, tak za tyhle ty povídky. Tam jsou takový povídky, jsou jako povídky prostě ze života absurdní. Tak to je hezký. A to je z roku 2019? To vyšlo, no. To vyšlo. A tu partnerku jste potkal oni, ne? Tu jsem potkal v roce 2015. 15? Když byla Stardance. A to byla ta první, ne? No to byla... My jsme se spolu poznali. No, to je ta první. S Denisou, se kterou jsme se poznali v roce 2015. No. Předtím, než byla Stardance. No to jste se tak jako poznali. To jsme se poznali. No. No. A to... S tou jste od té doby? No od té doby jsme spolu. Já měl pocit, že jste to tam nějak měnil. Vám se to nějak plete úplně, že to dáváte do spojitosti s těma knížkama, to jsou knížky, knížka se píše, ale... Ne, to já vím, ne, no. Tak vy jste pořád s Denisou, no. Tak dlouho. No, poznali jsme se před Stardance, byla ta Stardance, to bylo, tak se tedy vzpomenul, že jo. No, a od té doby jste pořád s Denisou. A od té doby jsme pořád spolu, no. Aha, to je tak gratuluju. Vás zarazilo, co? Ne, tak já jsem si to někde splet. Já jsem měl pocit, že jste se nějak rozešel a pak zase dal s někým dohromady. Já jsem si splet asi s... někým jiným. To se asi splet s někým úplně jiným. Nějakým jiným komikem asi. Nebo... No, a tady neumí... Tanečníkem nějakým. Nebo tanečníkem, no tak... Vy jste to poznal, tam je určitá nástraha v tom tanci, to uznejte. No tak je, samozřejmě, je, ale... Je, ten dotek, jako, fyzický kontakt, mě vidíte, že... mě se toho moc netýká, jo. No tak je to taky, protože máte silnou vůli a tak, ale... No jako... tak jako kvůli silný vůli, no jedině možná. No. Protože jinak je tam ten fyzický kontakt. Jinak všechny ty tanečnice tam po mně jeli, to vám řeknu. To... Já jsem musel mít tak pevnou vůli teda. Ne, to já, tam na mě čeká, jsem přišel do šatny a tam už 2 tanečnice čekaly ráno na mě. Jo. Ne, já se nedivím. Já jsem řekl, ne, děvčata, já mám pevnou myslím, vůli. Ne, já myslím, že... Já se nedivím, já myslím, že na takového chlapa dlouho nepadli. A jak vy to poznáte, že jako o něm mají zájem o vás? Máte nějakou indikaci, takovou metodu, jak to poznáte? No, tak to poznám velice jednoduše. To poznáte velice jednoduše. To nevím, jestli vás nemám nějak poučit. Ne, já to neznám. Jestli poznáte, že má o vás žena zájem. Já to nepoznám právě. No. Ale to poznáte velice jednoduše. Ona třeba jde a třeba vás nepozdraví vůbec. To znamená, že po mně vyjela. To jako. Se dá vycítit, že po vás trošku jede. Jo, jo že nezdraví. A co byste doporučil, abych udělal?
Já bych doporučil okolo něž nějakou dobu chodit, jo. Taky mlčky. Taky mlčky, jo. To musíte... A koukat na ní nebo koukat jinam? Úplně jinam. Jinam. Když budete koukat na ní, tak... Jo, tak už jsem druhý. Jo. To dělá každý. Takže jako se míjíme. No, míjíte se, koukáte někam jinam a... Jak dlouho? To můžete třeba rok, dva. Jo, tak. Abyste si jste jako... takový rybář, pokud je o ženy. Abyste si ji připravil trošku. Jo, předvařil. Jako. Ona vás nebude zdravit a potom už se vám začne i vyhejbat třeba. Jo. Jo, že pak nebude vůbec k nalezení. Tak je to no pak je to lepší, vy pak zase musíte hledat ty místa, kam se přesunula. Protože ona třeba tam, kde se jí potkává, tam ona už nebude chodit, protože vás tam potkává. Aha. No, tak vy musíte chodit zase někam jinam. A zjistit si, kam chodí a objevit se tam nenápadně. Nápadně se tam objevit, zase na ní nekoukat, jo. Prosím vás, tak to u vás je to na dlouho, opravdu. No tak je to... A promiňte, s Denisou taky to takhle bylo? Ne, tam to bylo jinak. My jsme se poznali na festivalu ve Slavonicích filmovým. Mm-hmm. A tam jsme seděli, to si pamatuju teda do teďka, jo. No tak to ještě, seděli, abyste to si nepamatoval, hele. A seděli jsme tam a tak jsme tam pili trošku, jo. A najednou tam přišel takovej, si pamatuju, jak tam na ní začal dorážet, takovej opravdu jako... Podívejme. Ale svalnatý, jo, takovej prostě trošku, neřekl bych úplně typově odlišný než já, ale... Ale taky rváč, trošku prostě. Jiný byl, no. Taky jako atlet, takový, no. Jako před dva metry měl, jo. A jo. Teď já jsem si a furt na ní jako tak dorážel a dělal to tou jinou metodou právě, ne, že... Jo, on byl tenhle, ten drzej, unáhlený. Že na ní furt mluvil, to nebylo, že si ji nevšímá, kouká jinám a... Jo, tenhle a tak, ten jo. Úplně no, neromantický. A já jsem děl, že jí to nepříjemný, tak jsem prostě za ním přišel, jo. A opravdu jsem teda řekl, ale a postavil jsem se opravdu drsně, jak jsem hošánku. Takhle, vy jste říkal hošánku, nebo... No tak, to byl její hošánku. Jo, tak až. Hošánku, no. To bylo hošánku. A to mě nikdo neslyšel. Hošánku. Hošánku. Dej ty svý špinavý pracky vodní, jo. A pak jsem se rozmáchal, to teda si pamatuju do dneška. Vy jste můj natáh? Byla rána. No. Vy jste můj natáh? No. Opravdu? Přesně takhle to nebylo. Já jsem si právě říkal. No, prostě jsme tam seděli. Byli jsme, já jsem tam seděl sám, tak jsem tak koukal okolo, ona se ráda mnou slitovala a od té doby jsme spolu. Jo, jo. Jo, já jsem ještě chtěl, jenom, já jsem se chtěl jenom tady podívat, jestli mám tady pana Hermana sebou, jo, protože... Tamhle mává, no. Tamhle. Jo, to je totiž takový divák, on chodí na každý moje představení. Prosím vás, to je váš odbárka, jo? No, já jsem se ho právě vzal dneska sem, protože... Jako talismana. No, aby se trošku přiučil od toho vašeho legendárního pana Vodvárky. Já koukám, že si hned vedle něj sednul. No. Přitom to jsou nejdražší místa v divadle. A on s tím totiž začíná, jo. A moc mu to nejde. Tak jsem si říkal, kdyby od toho pana Vodvárky něco okoukal. To nejde, to nejde. Vůbec na to zapomeňte. Vodvárka se rodí, to se jako... Se nedělá, že ho to školí, to ten je, když se narodí pravej Vodvárka, tak je Vodvárka. A nějaký, jako, že se to naučí, tak budete mít pana Hermana, že jo, Hermance. No, on to trošku fláká. Teda. Tak on bude jiný, no. On chodí jenom v Praze, jo, když je to mimo Prahu, tak je to línej trošku takovej. No Herman, no. A ve středu nechce vůbec chodit teda. No. To vždycky říká, že kouká na Krause. No, pamatujte si, že Herman není Vodvárka. No. Je Vodvárka, je Vodvárka, no. No tak koukejte, pane Hermana, třeba aspoň malinko se přiučíte od mistra. Lukáš Pavlásek.